Nástup! Vyrovnat! Pravo, hleď! Pane veliteli, poprsek číslo 19 je připravený k požádním útoku. Pov! Dovolte, abych vás přivítal všechny na soutěži okrsku číslo 19. Vítám jak domácí soutěžící družstva, tak i hosty. Osoukovnice. Tam dali nějaký čísla 13, 10, ale nicméně je to. Já bych tam taky nevlez. Jedu na ty nohy! Tik, Jenu, dobrý Pavle, dobrý! Jednu zastratil! Ne.
dráhu bez dvou stran, ale to bych chtěl. Tím se nehází, viděl jsi to někde, že by se tím házelo? Hodkov! Který poběží štafetu. A zhledám. Tak aby jsme teď... Takže už to vlastně věci se štafetu je připraveno ke startu. Pak nejlepší čas byl 41. No. Hranice, no. Zastav si klidně! Ivane, nechvátej! Jež, nechvátej! Nechvátej! A Miláne, ty nechvátej, jo? Víte, jsi starší člověk. Jako když chodíte zpravovat elektriku. Jdu. No, tak... No si čárně nám to nesvítí ještě teďka, vole. Tam po otevře krásno. Takže určitě... Je na celý dost? Cítíte se na první místo? Ne. Ale budete první. No, vidí se. Thank you.
Novák, Bčka, Jiří Pros, Zdělovač, Pavel Rudák. Pozor, jde, hopte! Kluci nám převedou milimetrovou přípravu, to bude všechno načasovaný. Kluci běží ve složení, strojník má souborné stroje. Thank you.
Mašina bohužel klikla. A i tak, byl to hezký výkon, škoda to. Pokud jsme všichni nastoupení, jsme nastoupení. Já mám tu milou povinnost, aby jsme mohli vyhlásit vítěze. Máme to rozdělené do kategorií ženy muži a mezi členy okrsku 19 a hosty. Vyvednou cenu a děkuji. Tak a mám další milou povinnost, že mezi sebou máme hosty z Onšovce, kteří se umístili na prvním místě v jejich kategorii, že jsou hosti, tak dostanou ocenění, pohár a diplom. Bych poprosil velitel, aby si přišel přes cenu. Teď přejdeme k okrsku 19. Máme takovou novinku, jelikož se tady běhala štafeta v takovémto složení, jak se to běhá pomalu v každém okrsku. A na prvním místě ve štafetě se umístil domácí družstvo Zraní. Poprosil bych velitele, aby si přišel vyzvednout cenu. Čas byl 49,8. Jako nejlepší čas. Přejdeme dále. Na sedmém místě se umístilo družstvo SDA Pertoltice A. Dále se na šestém místě umístilo družstvo SDH Kounice. Tak přejdeme k pátému místu. Na krásném pátém místě se umístil All Star Team SDH Hodkov. Ale dej nám jeden pohár. To je prostřední, jo. Jaro, gratuluju, ty máš to dobrý tým. Přejdeme dále. Na krásném čtvrtém bramborovém místě se umístilo družstvo Gardy SDH Pertoltice B. Tak a přejdeme ke stupním vítězů. Na krásném třetím místě se umístilo družstvo SDH Dolní Pohleď s celkovým součtem času 87,9 sekund. Dále přejdeme k druhému místu. Na tom se umístilo družstvo SDH Hranice s celkovým součtem bodů 75,2 sekundy. Abych se nezlobil. Tak a přejdeme k pomyslné první příčce. Na té se umístilo družstvo SDA Vlastějovice po úporném boji s druhým družstvem a celkový součtem bodů 74 sekund. Poprosím velitele, aby si přišel přes cenu. Oh,
Ještě bych vás chtěl poprosit, abyste chvilku vydrželi. My máme takovou, jelikož je dneska jubileum založení SDA Hranice 110 let, tak máme nejenom kvůli tomu, že je jubileum, ale chtěli bychom tímto poděkovat veliteli, starostovi za podporu a předat jim pamateční list ve formě plakety. Kluci, poprosil bych, jestli byste předali. Já si to tak, já se připojím ke gratulacím. Tady se otoč na něj, ne? Chyti to! A mi to nerozbijete, jo? Děkuji! Takže to si vás počítáme na baru.